Vyšívání, jedna z rukodělných činností, u kterých si řeknete, to nemohu zvládnout. Ale jakmile se do tohoto koníčku zakousnete, stává se pro vás drogou. Obec Tvrdonice ve spolupráci s paní Anou Janulíkovou připravila speciální výstavu, kde můžete zhlédnout, co všechno se dá ručně vyšít. Dobrý den, my dneska zahajujeme výstavu moderních výšivek. Někteří nevěděli, co si pod tím mají představit, ale když se tady projdete a podíváte, tak okamžitě je vám to jasné a okamžitě asi budete plní údivu, tak jak jsme byli my, když tam se začaly ty výšivky tady scházet, co všechno je možné dneska na tu látku dostat. Kdo s vámi spolupracoval na tady té výstavě? Spolupracuje a hlavně teda tady nám pomohla tu výstavu vytvořit paní Janulíková z Tvrdonic, která hodně vyšívá, pořádá srazy vyšívaček. Je to její velký koníček. Ona s tím nápadem za námi přišla, což my jsme teda velice rádi, protože rádi prezentujeme naše občany, kteří něco umí. A ona zalovila mezi svými známými, něco nám půjčili tady vyšívačky z Tvrdonic, něco i přes Polní. Takže jsme velice rádi a touto cestou bych jí chtěla i poděkovat, že s námi na tuto se do této práce pustila. Paní Janulíková, jaké výšivky tady dneska prezentujete? No, je tady toho dost. Takže jsou tady křížkové, jenomže křížková se zase dělí na složité a jednoduché. Pak je tady diamantová výšivka, výšivka na plasty, výšivka na dřevo, jsou tady hardanger, to je vystřihování, jsou tady výšivky hit, co je tady za mnou, to jsou ty nejsložitější, zpracovávané počítačem. Koho všeho jste oslovila, aby se zúčastnili tady té výstavy? No, tak to byly moje známé vyšívačky z vyšívacích kurzů a setkání, které dělám v Břeclavi. Došly paní hodně z dálky, došly paní z blízka, i z Tvrdonic, i z téměř od Prahy, dovezli mě to, takže jsme rádi, že se máme čím chlubit. Vy jste vlastně tady místní občanka, tak kdybyste mohla přiblížit vyšívání, co vám to dává? No, ten volný čas, když tomu věnujete, tak se zbavíte, musíte se do toho hodně zabrat a jako hodně, hodně to pomůže psychicky na problémy a jako rehabilitace taky. Kdo má nemocné ruce, ideální. Dá se tedy říci, že je to takový druh terapie? No samozřejmě, takové nenásilné cvičení, jo, takže asi tak. Jak se vlastně takový člověk stane vyšívačem nebo takovým tím fanatikem, vlastně dá se říct, který prostě vyšívá a hodně mu to vlastně pomáhá? No fanatikem se stane ten, kdo vyšívá třeba, se naučí něco jednoduché a vidí, že mu to jde. Tak chce postupovat a víš a složitější a potom je to takto. Vyšití pávy, staré obrazy, podobizna Karla Gotta, smrtelné hříchy, houslový klíč a spoustu dalších, to vše je možné na výstavě vidět. Paní Janulíková nám také ukázala, že existují kompletní sady, včetně podkladu, všech možných barev bavlnek a také vyšívacího plánu. Paní Janulíková, které jsou takové nejcennější výšivky? Nejcennější a nejsložitější napracování je tady třeba tady tahle, anebo tady tahle veliká, to máme krásnou výšivku, anebo ještě tady tato. Oni jsou vlastně hodně pracovitě náročné na materiál, na peníze a jsou chráněné autorským zákonem, takže se musí velmi opatrně s nima pracovat, předloha se nesmí rozšiřovat. A je to velmi náročné na zpracování, protože to trvá dlouho a musí být na to speciální rámy. A hlavně trpělivost, neskutečná trpělivost. Výstava moderních výšivek v Tvrdonicích na Staré škole potrvá až do neděle 12. listopadu 2023. Pokud si tedy najdete čas, zajděte se podívat, co všechno se dá ručně vyšít. Budete opravdu velmi mile překvapeni. A pokud vám to i přesto nevyjde, obec Tvrdonice se těší na další náměty spoluobčanů. Chtěli byste pořádat víc takových výstav? Určitě, naše kulturní komise dokonce si to dala za takový úkol, že budeme hledat ve Tvrdonicích šikovné spoluobčany, kteří něco umí. Ať už se jedná tady o tyto ruční práce, jako je to vyšívání, šití, háčkování, já nevím, vypichování, aranžma, cokoliv vás napadne. Takže rádi bychom ukázali, co naši spoluobčané umí a byli bychom rádi, kdyby za námi i sami třeba přišli a pochlubili se, nebo mají známé kamarády, s kterými by tu výstavu mohli připravit. My jim strašně rádi poskytneme prostory, poskytneme zázemí, budeme spolupracovat s nimi a pomůžeme. Rádi bychom teda ty jejich výtvory ukázali.